Na co si ještě stěžuje? Spal v horku? Ne, asi když jsi v džungli? Zemřel kolonista? Hele, proč se to nemůže přidat všechno pod to, že zemřela sestra a... rušený spánek. Tak sorry, že se tě snažili vyléčit. Santy, taky. Doktore, být tebou, otevřu sarkofág a odřeší tu dřevěnou nohu. Vidíš, že by se mohla hodit. Můžem aspoň dodělat tu podlahu tady. Hele, Karo může chodit, to je krásný. Já se divím s tou infekcí teda všude, ale v pořádku. Nahý. To už si tak přišel, ty, a teď si stěžuje. On byl celou dobu nahej, na nás zautočil nahej. Podle mě nějaká nudistická kolonie tady poblíž. Nějaký kmen nudistů. A teď si stěžuje, že je nahej, no tak. Ach jo. Dobrá. Hele, dělají vůbec z toho masa něco, nebo to nechávají, ať se to zkazí? Asi si to nechávají, to zkazí, že jo. On vezme. Co vezme? Nic nevezme. Už dovařil. Jeřábková bere tohle. Hele, Ghosté, co jdeš dělat? Bereš dřevo. Na to se vykašli, to udělá Jeřábková. A tebe potřebuju, abys, hele, komodu už dodělal, to je krásný. Oprav ty pasti. No, tak ne. Nemůžu ho... Tak. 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 No, uvidíme. Koukám, že on tam ten... ten timer na ten song request vlastně je automaticky. No, přijedem, to nefunguje. Kole bude mít... Budu mít tuhle kolonii lidského kolonistu? Nevypadá to dobře. A musím to potvrdit, že koule má pravdu opět. Roberte, nebudeš. Tak. Jak teda s tím ale? Santi se uzdravil. Tak krásný. Tak hýbaj do práce. Tak louče dáme za to. Dáme jednu takhle a pak dáme další nějak dál. A kytky dáme před to, to znamená, že tady to prodloužíme ještě. O jedno políčko. Tak. Vlastně bude tady a zatím bude louč, louč. Kytka a tady bude cestička. Tak. Máme mauzoleum. Kam se vyjde hodně mrtvých kolonistů. Takže být váma radši moc nevyvádím. Máme furt 17 stupňů, což je... Zajímavý, že v té skále je 33 stupňů. Tady je 17. Tak jo. Někdo by nám mohl uklidit třeba. Uši nám sklízí. Rýži. Máme docela dost jídla, no. Máme jako docela hodně dost jídla. 18 hodin, 1,7 dní. Hele, bere maso, super. No nic, tak to popoženeme. Boraxi se nám vyléčil, to je krásný. Santi jde. Santi šel navštívit svoji mrtvou sestru. Navštěvuje hrob. Se Santim se bavili o ochočování netopírů. No. Běžná. Mohlo to být horší. Hele, už tam je i zemřel. 1. června 5501. Je tam Hongabe. Autor Ghost. Image number. ty římský a arabský číslice. Okay. Okay, ano. Jo, a už nám tady zhnilo jídlo. Hele, já myslím, že je zbytečný dělat tolik jídla asi. Když je nás tolik málo. Ono to totiž stejně nevydrží. A ono to vydrží docela dost dnů. 4 dny mám, okay, pocit. Počkej. Jo, aha, ono to je zdravotnický, sakra. Říkáš, že se to nevrátí do toho původního... Jeřábková, tak.
Můžete si hajnout hezky do postýlky, ty krve si nevšímejte. Bychom jim měli konečně asi udělat i normální pořádný postele, ne ty spacáky, jenom co, že jo, to jsou spacáky, co mají. Jo. Jak je to tomu spacák vůbec? Efektivita odpočinku 95. Rychlost, faktor rychlosti získávání imunity 105. Okay. 95 odpočinek a 105 faktor získávání imunity. No, postel je lepší samozřejmě. Dobrá. Zítra přestavíme všechny postele. Ježiš, on to nedokončil, on tam jenom donesl materiály. Tady to dokončil. Ghosté! Co děláš? Chodí někdo za zajacem? Já myslím, že jsem mu tu minulý nastavoval, ale otázka je, jestli když se přesunu. No, máme snižování vzdoru, snižujeme vzdor, no. Takže chodí. Teda pokud má někdo nastavenou tu činnost. Jo, Ghost a Merkur. Merkur i Ghost. Uši sází, tady ještě jo, bavlník vlastně děláme, protože potřebujeme látku, že jo. Dobrá. Uši toho stejně moc jako tolik z toho dělat nemůže. Protože ona má co? Zemědělství, zvířata, no. Ty budou mít trošku rozhozený rytmus. Jak se léčili, tak stávají dřív. A co na to maso postavit v nábytku regál? Možná dva. Tam by si ti to maso nemuselo kazit. To nechápu, jaký bude rozdíl, když maso bude v regálu. Tam jde o teplotu, ne přece? Merkura má zbraň, má. Já jsem jí pak nechal vzít. Je tu v chatu mumlinko? Koule nemá páru. Když ho postavím u plotny, kuchař nebude muset chodit dál. No to nebude muset, ale to se dřív zkazí. To... to maso, když nebude aspoň, nebo já nevím, jestli je rozdíl, když to maso je ve 24 stupňovém prostředí a v 17 stupňovém. Je v tom nějaký vůbec rozdíl? Asi úplně ne, co? Ale víš co, tady jde spíš o to, že stejně, zrovna konkrétně tohle množství masa my stejně nestíneme spotřebovat. Ani v případě, že ho uvaří prostě. Takže... jako asi... Jestli teda to neovlivňuje, řekněme, tu... expiraci toho masa. Jak jsem přišel k novému kolonistovi? Jestli myslíš Merkuru, tak ta utíkala před... nebo ta utekla ze své původní kolonie nebo nějakého kmenu a naháněli jí dva borci, jednoho jsme zabili, má hrobeček tady, taky dva naháči, jeden, a druhý je tady zajatej a toho teďka se snažíme přesvědčit, aby se k nám přidal. Respektive mu vysvětluje Merkur výhody oblečení a snižuje jeho odpor. Hele, o jeden bodík, je fajn. Dejte mu najíst. Možná v oblečení. Může mu dát v oblečení nějaký? Dá se to? Dá se nějak jako... dát mu oblečení? Nevím. Maso nejde do polic dávat. Aha, OK. Tak v tom případě asi nic, no.
Máme něco v nábytku, co můžeme ještě jako zkrášlit tu naši tady? Myslím, že nejvíc by to zkrášilo, kdyby tady nebyly ty blitky všude. Kdo má nastaven úklid? A jaké pocit, že uši bude v noci upízet asi. I to prioritně přikážeme. Prioritně jí přikážeme úklid. Hele, Ghoste, kde seš? Kamaráde, co jdeš dělat? Můžeš dostavit ty pasti, výborně, to jsem potřeboval. Tak, to je jedna věc. Druhá věc, mohl by si začít pak dělat ty podlahy. Děkuji. Ne, mohl by si prvé tohle a pak až dělat ty podlahy. Děkuji. Návštěvník, OK, kolody přichází navštívit pečovatel o oheň z frakce Unie Toxo, jmenuje se Viper Peacebust. Hm? Zdá se, že má pár věcí na prodeji. Viper. Nějaká zmije. No, přišel navštívit. Ne. No, tam to není vidět, co si myslí. Nebo tady možná Gozmi. Ne, tady to není vidět. Jaké schopnosti má ten zajatec? Udělej mu v celé zónu prioritní s oblečením. Co? Zónu? Jakou zónu? Ne. Jako sklad? Nebo jakou zónu? Zóna je všechno tohle. Tak nevím, jakou zónu. Jaké má schopnosti? Je to spíš válečník, no. Boj na blízko. No ale bude z nich dobrý stavitel a kuchař hlavně, takže docela dobrý. Sklad. OK, takže tam udělat jako udělat třeba dva takhle jako to a on tam donese kalhoty a tričko, ne, nebo něco. A nechat jako jenom povolit jenom oblečení, ne? Asi můžeme všechno oblečení povolit. A tady jako asi zakázat, nebo? A nebo, počkej, jak to šlo? Počkej, jak to bylo? Kde jsem to viděl, sakra? Tam šlo vybrat ten sklad. No já vím, že problém je, že tohle je samý šmejt to oblečení, takže aspoň kalhoty, tam neběhá s bimbasem. Někde u něčeho šlo vybrat si sklad. To bylo tady asi, že jo? V tomhle to šlo. A když dáš vyrobit novej? Nový něco? Tak jo, tady to šlo. Jo. Z toho pracovního stolu to jde vyrábět dávat do různých, můžu si vybrat skladiště, který chci. To je super, proč to nejde u všeho, sakra? Vykraftí víckrát oblečení. A tak jako jasně, ale já potřebuju Santy, aby zkoumal. A Santy je řemeslník. Nebo jo, Honga by byl ještě řemeslník, já nevím, jestli někdo ještě řemeslník. Merkur. Jo, Merkur vlastně umí. Merkur je umí, no, čtyřku. Ale učí se, co děláš, Merkure? Nic. Hele, vykraftíš nějaký... co tady máme? A uděláš kmenový oblečení. Nevím, jestli nechci ale plýtvat na takovýho joudu, který se k nám možná přidá kůži. Z čeho to uděláš? Udělej to z kůže. Prioritní nastavení. No. No, teď ne, teď to tam budou odnášet, že jo. Protože to je to, hele, jeřábková jde a jde to tam odníst, to je. No. A Baraxis to tam jde taky odníst. Ne, nejde, máš štěstí.
Jo, měj se, Ghoste, čau. Nebo jednodušej, nech obléc kolonistů hadrej a slíkní vězni, uvězni a kolonisty pak půjde oblíc původní. Líbí se mi to, že jsi tam napsal k tomuto jednodušeji. Přijdou všechny tyhle systémy v té hře tak jako absolutně stupidní, že oni mají implementovaný způsob přenášení ze skladiště do skladiště v rámci tohohle, ale prostě na nic jiného to nedají. Je škoda. To jsem myslel a doufal, jako že bude v rámci toho. No, vidíš to. V rámci 1-0. Smažte to. Do oblasti dorazila skupina příslušníků kmene z frakce zase tihle. Budou se nějakou dobu připravovat, než zautočí, připrav obranu, nebo ani zautoč. Jo, to jsou zase naháči. Okay. Opičáci by ho mohli zmlátit. Hamster, okay. Co umíš? Řemeslo, to bych potřeboval nějakého čistě řemeslníka. Lehce zemědělství a boj na blízko. By se docela hodil. Nezapte ho. Ježíš, to je daleko, to tam nepůjdeme. Dopiškej tady ten Viber, sakra. Viber a WhatsApp tady je taky a všichni. Počkej, kde je socializace? Dozorce socializace, že jo? Uh-huh. Kdo má nejvíc? Merkur? Merkur má nejvíc. Merkure, pojď sem, kde seš? Ne, nebudeš trénovat Roberta. Roberta stejně nevytrénuješ. Člověk musí složitě improvizovat. No, improvizovat. No, já vím, právě, to je nejvíc tam prd tady. A doufal jsem, jako, že tohle mi přišlo taková krásná funkce, kterou by mohli přidat do 1.0 a oni jediní, co udělali, tak jako opravili bugy a tradá 1.0, je to stejně jako 19. alfa. Tak nic. Hele, tenhle šmejt ti prodáme, kup si to, tyhle dvě hnusný kudly ti prodáme. Máme key z ocele, tak ti prodáme ten ze dřeva, tenhle mizerný luk ti prodáme. A bunda z látky za 158, tyhle, co to je, nějaký Gucci nebo Versace nebo co? Asi všechno. Pemikan. Chceš pemikan? Můžeme mu prodat pemikan, protože to žrádlo stejně nemůžeme spotřebovat. Nebo my si vyrobíme další, protože musíme, že jo, spotřebovávat to maso. A jo, minus. 200. Co? Jo, aha, já nemám zapnutý ten. Já nemám, jo, on nemá prachy, aha, tak nic. Ne, tak počkej, tak kolik to... 20... Ne. Tak, 68. Vo všechny prachy tě připravíme, kamaráde. Dobrá. Dík. Čau. Proč nejdu vytrénovat? Protože jsi tvrdohlavá číča. Proto. Nevím, jdeš vytrénovat asi. A všichni chybí jenom jedna ke krotkosti, ale nic jiného neumíš. Můžete to odníst někam. Ex-manželka. Sad mu nebude vadit, že jsme jí zabili. 15 už má jenom. Jo, ten útok vlastně ještě. Okay. Tak oni teďka dostavili tu podlahu, už je tam bordel jako prase. To je různý. Kde je ten Jouda? Tady, hamster. Aha. Se připravuje. Tak co? Teď nevím, jestli to upozorní, když se teda jako dopřipraví už tady křeček, anebo... Ne, už tam hnije maso.
Na jednu stranu je fajn, že zhnilý maso tam nezůstává a že prostě puf a je pryč. A na druhou stranu je to blbý, no. Hele, úklid mají dneska. Dneska nějaký nedělní úklid asi. Tady to píše. Právě zahájili útok, okej. Okay. To bude trvat. Hele, nechoď daleko, pojď sem. Uši, pojď taky. Doufám, že půjde přes naše pasti, to asi půjde. Třeba se chytí. Prosím tě, ale nemusíš jako zametat džungli, jo? To, tady je krve, že... Jo? Jiřábková, ty máš docela dobrý boj na blízko, že jo? Tak pojď. A Merkur, ty sice úplně neumíš střílet, ale může se to hodit. Tak, Santy ho necháme zkoumat, už jsme skoro v půlce. Skoro, no. Skoro. Tak, připravena naše skvadra. Elitní skvadra. Může umřít kolonista na starobu? Já to nevím, je to možný. Ještě se mi to nestalo. Návštěva odchází. No, aby návštěvu nezabil tady hamster. Okej. Okay. Jste ho zabili, vy jste blbci. Tak si ho odnesete, když jste ho zabili. Uši. Hráli kámenušky papír. A co to má? Pivo? Pivo! Hele, máme pivo na večer! Kdo ho vyžahne jako první? Počkej, ty jsi odnesla jenom jedno pivo. Máš jako chromou tu druhou ruku, nebo co? Nemůžeš odnesit to druhý. Jeřábková. Jeřábková. Vybav se. Vybav se pivem. Zrovna zóny uklidu by tě potěšily. Hele, mně by se líbilo, kdyby to udělali, když už tady mají ty zóny a všechny tyhle ty věci. Podobně jak to bylo kdysi ve starém Roller Coaster Tycoonu, když jsi měl vždycky si najel nějakého toho uklízeče a pak si tím nástrojem vždycky označoval, on to byl jako takhle, zhruba jako čtverec ten nástroj, takže si vždycky klikl a označilo se takhle územíčko, pak se označilo další územíčko, pak další a další a označil si, co si chtěl a ten jeden uklízeč samozřejmě zvládl jenom určitou oblast. Pokud jsem mu dal všechno, tak samozřejmě to nezvládal všechno. A takhle by se mi to líbilo, že by se prostě udělala zóna, bum bum bum, a přeřadila by se a tenhle Yoda uklízí tuhle zónu a bum bum bum, tenhle Yoda uklízí tuhle zónu a bum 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 a třetí Yoda uklízí tuhle zónu. Nazdar. A jo, je nám vepřový maso. Všechno nám to hníje. Ježík nám tady spinká u postýlky po Hongabe. Uši má dneska uklízecí. Hlavně, že je venku 40 stupňů a uši má beranici na hlavě, ty vole. To jsou její vlasy. Aha. To jsou její vlasy. To jsou její vlasy, ne beranice. Já myslím, že má čepici. Ne? Ona má jenom nějaký, jaký prostěradlo na sobě. Takový Jarda Jágr, ty král. Takový účes, prosím tě. No, tak nic, ne. Hele, když už jsi v tom uklízení, co třeba, ne doplňovat palivo, ale tady krev ze Santyho, prosím tě. A Ukara bys mohla uklidit taky. A pak tady. Tak krásné, tak se mi to líbí. Jo, počkat, tohle můžeme pohřbít. Doplňky. Tak. Už ji nemá moc co dělat, tohle je vysázený. Ty krásu, to je vysázený, OK. Tak jo, tak fajn. Když ona moc jako... No, tak to vykopej, ne? Co ona může všechno teda dělat uši? Trénovat, krát, lovit, hele, taky pošlem lovit něco. Farmařit, toho máme až, toho žrádla. Další bavlník udělat, další farmu s bavlníkama. Nebo co ještě můžeme?
Mám ještě někde nějakou super úrodnou tu půdu, která není jako úplně z ruky. Tohle je bažina, ne? Jo, to je bažina. Tady až. Tady ale ještě kousíček, takže tady bychom mohli udělat nějaký políčko. Zatím, než to tady dostavíme. Tak třeba, proč ne? A mohli bychom tam vypěstovat... Co bychom tam mohli vypěstovat? Další léčivý kořen. Koukám, že ho budeme potřebovat docela dost. A nebo, kolik máme? 22, to je slušný, to bude slušná. Na kolika je to? 96, to bude slušná úroda. Kdybych tam dal bavlník? To je možnost. Bavlník. Ale co je cekropie? To je strom asi, ne? Strom, jasně. Okay. Tady jsou jen ne, trávu nechceme, přichovník taky ne, bavlník hledá asi, no. Zvířata zatím nebudeme ochočovat, to se mi úplně do toho nechce teďka a nevím, jestli vůbec budu tuhle kolonii mít ochočený nějaký zvířata. Dáme bavlníka, nic jiného asi ne to, ať má co dělat. Stalo se někdy, že se nepřipojil vězeň? Jo, stalo se. Nebo, stalo se ve výsledku, protože v té minulé kolonie tam byl vězeň a já jsem tu kolonii přestal hrát a do té doby si prostě, a to bylo hodně dlouho, to trvalo, jsme ho přemlouvali a nepřidal se ke mně a já jsem to pak přestal hrát, že jo, tu kolonii teďka, to poslední, co jsme měli. Takže... Tomu se nechtělo, ale oni hlavně mezi tím změnili systém a mechaniku toho verbování, takže myslím si, že kdyby jsme to nechali ještě chvilku díl, tak on by se přidal, protože teďka mám takový pocit, to tak nějak jako udělali, že to jde prostě snad u všech, pokud to nemají vyloženě nějak daný, jenom se musí dostatečně snížit ten vzdor, no, což trvá a pak teda můžeme dát verbování. Jo, třeba teďka bude snižovat ten vzdor. A půjde to z 15 na 13,8. Ono se to zrychluje postupně, co teda koukám. Protože postupně, prvé to šlo o 0,5 a teď pak o 1,0 a teď už to jde ještě rychlejc, takže postupně se toto. No tak uši, aby měla co dělat, tak jsem jí udělal políčko a on to mezi tím zřící želva. Ajajaj. No, panečku, kde je? Tady je. Dobrá, no tak za 2 roky k nám dojde. Kde máme ghosta? Se nám někdo chytil do pasti? What? Že by nosorožec, nebo někdo? Nevím. Neměl mít nějak 6. To je slušný, to je hezký. A docela bych rád ještě měl do zásoby nějaký mramorový bločky. To si odnese se žulova. Odneste tohle, díky. Hele, máme bylinky. Jo, tady ta želva, sakra. Zaptej. Se možná měl zjít nějaký lučišníky asi prvé, teda spíš. Bude želví polívka, co se jí stalo? V pohodě. Testovací králíček, vítej, díky za follow. Testovací králíčku, nazdar. Tak. Když na ošetřovnu. Taková hnusná ošetřovna. Merkure mě nedueluj, když hraju teďka na RimWorld, díky. Bude to chtít víc postelí, já to chci přesunout sem úplně. Tohle zrušíme komplet. Tak. A tady postavíme...
víc postelí. Tak. Že jsme tam měli ještě vepřový maso nějaký, že mohlo znít. Ty kráso, to je slušný. On to dělá Santy zase, no. Já bych musel zrušit toho řemyslníka úplně, aby to dělal někdo jiný. Ghosté, kamaráde můj, drahý, dokončí ten hrob a odnes tu mrtvolu, než tady zhníje. Nakazí všechny morem. To je bylinek, to bude bylinek, to je krása. Rejže se nám tady sluneční erupce, to mě asi úplně nevadí, protože nemám žádný elektrický přístroje. Aha. A ne, jak je krásné býti primitivem.